Zdravím vás u mého úvodního videa. Jsem obyčejný muž, stejný jako mnozí z vás. Nejsem ničím výjimečný. A kdybych chtěl hledat důvody, proč nemůžu uspět, tak jich mám hned několik. Neumím jazyky, nemám žádný special vzdělání, mám jenom základku a pár rekvalifikací. Nemám žádnou super popularitu, hromady kamarádů, nejsem nijak slavný. Nevyrůstal jsem v nějakém super zázemí, nebyli moji rodiče bohatí ani slavní, takže neměl jsem jakoby něčeho extra přebytek. Stejně tak, co se týče mé práce, mám sice dvě zaměstnání, ale to je proto, že splácím dluhy. Ano, tak jako mnoho z vás, i já mám dluhy kvůli svojí blbosti. A ne vždy je platím tak, jak bych přesně měl, ale postavil jsem se na to, že nemám zůstávat nikomu nic dlužný, takže se snažím je splácet. Někdy teda neúplně včas a v pořádku, viď Peťo. Takže se omlouvám. No a v neposlední řadě můj zdravotní stav po dvou operacích srdce, třetí operace mě čeká příští rok. Prostě nemám šanci uspět. Ale můj nejlepší kamarád mi řekl, no jediný, co ty vlastně umíš, je kecat. A pak dodal, jenže ty vždycky mluvíš a skutek utek. A měl pravdu, protože já většinou mluvím o svých snech, plánech, vizích. Problém je, že mi chybí vytrvalost a důslednost. A tak jsem se právě spolu s ním zamýšlel a s dalšími lidma, co je ten největší problém. A zjistil jsem, že největší problém té mojí chybějící vytrvalosti je to, že spoléhám na lidi. Že když nemám lidi, kteří by přišli a řekli, jo, to zvládneš, ale pojď, dáme to, zkusíme to, to půjde. Tak když přijdou problémy, já to vzdávám. Nedokážu sám sobě velet. A stejně tak důslednost. Protože mnoho věcí sám sobě jsem tím supervisorem a kontrolorem. A mnoho věcí dělám tak nějak, aby nějak fungovaly. Účelově. Není to prostě, že bych to udělal nejlíp, jak dokážu, ale dělám to tak, aby už to bylo hotové. A to je chyba. A jaké je řešení? No, jsou dvě možnosti. Mít víc lidí, víc přátel, víc kamarádů, víc lidí, kteří mě budou hlídat, kopat do zadku, abych něco udělal. A nebo to udělat úplně jinak. To je to, proč si myslím, že tentokrát bude všechno jinak. V mém životě se poskládalo mnoho věcí, které dali do souvislosti to, že mám teď víru. A já už nebudu spoléhat na lidi, kteří by přišli, podrželi mě, povzbudili, pomohli mi, když přijdou překážky. Budu tentokrát spoléhat pouze na svoji víru. A dokážu, že nic není nemožné tomu, kdo věří. Paní Růžičková když si řekla, chtěl bych neznamená nic, ale chci dělat divy. Já jsem se rozhodl, že chci tu změnu. Mimochodem řekl to už nějaký filozof, myslím, v 18. století před ní. A tak jsem si řekl, že to dokážu. Ale co dokážu? Co jsem vlastně dokázal? Dokážu to, že nebudu mluvit, budu konat. A ty skutky už jsou vidět. Můžete se podívat na mým YouTube kanálu na Banácký Express, kde jsem prostě prošel celým vlakem, nejdelším vlakem v českých dějinách, který kdy byl osobák. Já jsem ho celý prolezl. A můžete vidět první video, který jsem stříhal a použil střih tady na tomhletom mobilu. A to byl Vinohradský čtvrtmaraton, můj osobní, který jsem si takhle pojmenoval, můj běh. Můžete také vidět někteří z vás moji proměnu, která proběhla od 1. července 2017, kdy z 86 kg a 108 cm v pase jsem se rozhodl, že změním svůj životní styl. A částečně se mi povedlo změnit svoje stravování. Piju už jenom vodu, občas nějaký ten citron do toho, jsem tam minerálku, ale převážně piju vodu, která mi přišla hnusná, odporná, že se to nedá pít. Šlo to. Nejím už bílý pečivo téměř vůbec. Výjimečně si ho dám, když není co jiného. Jo?
Takže zlepšila se moje kondice. Na začátku v tom červenci jsem chodil 3, 3,5 km za hodinu, 4, to už jsem si připadal, že lítám. Dneska při tom běhu zvládám 5,5, 6 km za hodinu, 10 km jsem dal v průměru 5,5. Na krátkých trasách zvládám i 7 km za hodinu. Rozhodl jsem se, to je hrozný, už od toho koktám, že se proměním. Že se proměním z invalidního důchodce, který 40 let až na výjimky nikdy necvičil, neměl žádnou fyzickou námahu, byl spokojený s tím, že je invalida a nepečoval tady o tohle svoje tělo. Jo? Žil jsem nezdravým životním stylem, noční, denní, odpolední, 16, 24, 36, dokonce i jednou jsem dělal přes 50 hodin, jo, prostě půl litry energeťáku, nebyl problém na noční, 20 litrů, 22 litrovek kofoly za jeden měsíc, no prostě hrůza. Ale to vedlo k tomu, že vypadám, jak vypadám a jsem, kde jsem. A já jsem se rozhodl, že změním tenhle ten stav, že i přesto, že mám příští rok jít na operaci se srdcem, na třetí operaci, tentokrát trojcípé chlopně, takže začnu pravidelně sportovat, běhat, cvičit, plavat a tak dále. Že změním svůj jídelníček, změním svoje stravování, budu pravidelně jít spát, budu dělat míň takových těch noční, denní, odpolední, zkusím to nějak se sumírovat. Omezím některé věci úplně, některé jenom částečně. Nechci, aby to byla nějaká special dieta, nebudu mít ani žádný speciální tréninkový plán, bude to můj plán, který já si vytvořím. Ale prostě půjdu vírou. Vírou v to, že to dokážu bez lidí, že to dokážu bez nějaké podpory zvenčí. Jedinou podporou mi budete vy a to, že já vám ukážu, že to jde. Že když člověk věří, tak může dokázat cokoliv. A to je taky ten další důvod, proč to dělám, abych vám ukázal, že jen víru mít, doufat a jít. A jednou budem dál. Takže natočím další videa o tom, jak to bude se cvičením, o tom, co všechno budu natáčet. Budou to i nějaké hry, budou to i nějaké věci z cestování. Protože jezdím zadarmo Českýma drahama, no zadarmo ne, koupil jsem si jízdenku za 20 tisíc na rok, ale teď jezdím neomezeně, takže i z mých cest, nějaké zajímavosti, prostě bude toho trošku víc, ale to udělám samostatný videa, protože koukám, že tady už je skoro 8 minut a já vám gratuluju, pokud jste dokoukali tohleto a pojďte se podívat na to, jak já změním svůj život a jak vám ukážu, jak je to jednoduchý. Že prostě nepotřebujete peníze, slávu, bohatství, inteligenci. Nepotřebujete nic, potřebujete pouze víru. Protože nic není nemožné tomu, kdo věří, takže hurá do toho a uvidíme se u dalších videí. Koukám, že je půl 10., takže snad to stihnu nauploadovat a hodit před tou 10., co jsem sliboval. Takže opět tady bude ten skutek, který neutek, doufám. Takže mějte se, pište komentáře, sdílejte, dejte vědět, co a jak. A já doufám, že tentokrát už to bude jiný, protože už těch keců bylo dost. O tom taky bude nějaký video. 9 minut, to je hrozný. Ahoj lidi.